Přestože lze mnohé v kvantové mechanice získat čistě z její algebraické struktury, z vlastností operátorů a podobně, je nepopiratelné, že některé úlohy jsou fyzikálně spojeny s reprezentací té úlohy v prostoru. Takže například v chemii děláme něco, čemu se říká ab initio výpočty, a tam v podstatě se jedná o to, že víme, jakým způsobem mezi sebou elementární částice typu jader a elektronů interagují v prostoru. Takže stojí za to některé úlohy umět reprezentovat také v tímhletím prostorovým způsobem. My se teďka podíváme, jak reprezentovat harmonický oscilátor v prostoru. Budeme používat k tomu souřadnicovou reprezentaci. Kdo má zájem, tak nechť si zopakuje naší hračkovou kvantovou mechaniku v některém z předchozích videí, kde jsme rozebrali, jakým způsobem se vlastně k té je jen jeden způsob, jakým způsob, kterým se můžeme dostat do téhleté souřadnicové reprezentace. Budeme teď vycházet zase z Hamiltoniánu, který máme k dispozici, který jsme si odvodili, Hamiltoniánu harmonického oscilátoru. Takže budeme mít harmonický oscilátor. My jsme si psali ten Hamiltonián tímto symetrickým způsobem a pak jsme odvodili pro tyto souřadnice Q a tyto impulzy P následující výrazy a tam jsme pracovali již s bezrozměrnými kreačními a anihilačními operátory. U těch kreačních a anihilačních operátorů jsme provedli, my jsme vyšli tady z těchto souřadnic a pak jsme zjistili, že komutátor pro kreační a anihilační operátory, který jsme dostali, nám vyskakuje nám v něm H škrtlé a pak jsme tedy všechno tím H škrtlé dělili nebo odmocninou z H škrtlé dělili, takže v definici nám vyskočí H škrtlé tady nahoře. My teď přejdeme do úplně bezrozměrných souřadnic. Aby mohly být bezrozměrné, tak tady musí stát v předfaktoru energie. A to znamená, že musíme zase dělit každou tu souřadnici anebo i P tím H škrtlé. Takže my přejdeme od P k nějakému P lomeno H škrtlé a to budeme od teďka nazývat P a stejně tak Q. Od Q přejdeme ke Q lomeno odmocnina z H škrtlé a to budeme nazývat Q. A tím pádem ten Hamiltonián, kterým se tady budeme zabývat v bezrozměrných souřadnicích, bude tento. P na druhou plus Q na druhou. A v tomto případě máme komutační relaci mezi P a Q takovou, že nám tady vyskakuje minus I. Nemůžeme mít tady žádný rozměr, když jsou souřadnice a impulzy bezrozměrné. Tak, budeme pracovat v souřadnicové reprezentaci. Kde Q, operátor souřadnice, je reprezentován násobením vlnové funkce nebo toho stavového vektoru v téhleté reprezentaci pomocí Q a operátor P vypadá jako minus I derivace podle Q. A stavový vektor psi je reprezentován svými koeficienty v té souřadnicové reprezentaci, což je tedy symbolicky něco takového a my to budeme označovat jako psi a Q bude argument. Je to funkce Q. Vzpomeňme si zase v té hračkové kvantové mechanice skutečně se ukazovalo, že tohle byly koeficienty, nějaké diskrétní koeficienty té funkce a my tady teda pracujeme už plně v kontinuální limitě. Tak, Hamiltonián teď můžeme napsat
poměrně jednoduše. Musí to být minus h škrtle omega půl d druhé podle dq na druhou, to je tenhle ten operátor na druhou, a plus h škrtle omega půl q na druhou. Takže tady rozeznáváme krásně, že tohle to je nějaký ten harmonický potenciál a tady tohle to je kinetická energie, tentokrát vyjádřena kvantově mechanicky. Tak, ukáže se, že pro to, co budeme dál chtít dělat, my budeme chtít vlastně hledat vyjádření těch vlastních funkcí, vlastních stavů harmonického oscilátoru, nebo tady vlastních vektorů tohohle Hamiltonianu v téhleté reprezentaci, takže v podstatě budeme hledat různé vlnové funkce a zdá se, jako bychom kvůli tomu museli řešit diferenciální rovnice. Skutečně budeme muset vyřešit jednu diferenciální rovnici, ale, nebo lépe řečeno, tu ukáže se, že nám stačí najít základní stav, tady výraz pro základní stav, a ostatní věci už zase si vydobijeme z nějakých jiných vztahů. Nebudeme tady řešit obecně žádné diferenciální rovnice. Tak, takže pojďme se pokusit nalézt základní stav. Základní stav, nebo lépe řečeno vlnovou funkci základního stavu a budeme ji označovat jako psi 0 od Q. Bude to teda funkce jednorozměrné souřadnice Q a musí být vlastní funkcí tady tohohle operátoru. A sice jakou? O to teď půjde. Takže my máme Hamiltonian, nebo my jsme už ukázali, že když máme Hamiltonian, označme ho takhle tildou, který jsme si napsali jako h škrtlé omega a kříž a, takže tahle věc má základní stav ve tvaru, nebo my jsme postulovali, že ten základní stav má mít vlastní hodnotu nula. Pak jsme ukázali, nebo v té stejné reprezentaci se ukázalo, že ten Hamiltonian, který máme tamhle nahoře napsaný, vypadá jako h škrtlé omega a kříž a plus h škrtlé omega půl. Takže když tohleto má mít za vlastní hodnotu nulu, tak vlastní hodnota základního stavu nebo energie základního stavu musí být tady tohleto. A můžeme teda tuhletu úlohu, tuhletu rovnici, kterou bychom teďka chtěli převést do té souřadnicové reprezentace, napsat následujícím způsobem, tady h škrtle a kříž a musí být h škrtle omega půl minus d druhé podle dq na druhou, to je ta část kinetická, tady máme potenciální plochu, teda potenciál a teď bychom měli mít tady měli bychom odečíst, tohleto je h minus h škrtlé půl, takže tady bude stát minus 1. A tahle ta věc má působit na ten základní stav a má dávat nulu, takže stačí, tohleto můžeme zatím zahodit a stačí, když nalezneme tedy, ta naše úloha teď se zjednoduší na nalezení funkce, která bude mít tuhletu vlastnost, že když jí takhle, že když na ní pošlu tenhle ten operátor, že dostaneme nulu. Tak, nebudeme tady předstírat nějaké jako hledání řešení, velmi často se ví, nebo bychom byli schopni odhadnout, co asi tak přibližně bude řešením takovéhle jednoduché rovnice. My si uděláme ansatz, který samozřejmě vyjde. Budeme mít, tady z tohohle toho to vypadá, že by něco jako Gaussova funkce mohla sedět, takže my budeme tu Gaussovou funkci nějak normovat, zatím neznámá norma, a napíšeme si tady
tedy nějakou konstantu, kterou budeme chtít určit. Tak, takže teď potřebujeme najít první derivaci nejprve téhle funkce podle q, což je poměrně jednoduché. Dostaneme i krát 2a q e na minus a q na druhou, a to je tedy minus 2a q psi 0 q. No a druhá derivace vlastně není o nic těžší. Tam teda děláme derivaci tohle výrazu, takže nejprve musíme zderivovat. Máme tady součin dvou funkcí, které jsou funkce q, takže nejprve derivace té první a potom derivace té druhé. A jelikož tady tuhle tu věc už známe, můžeme napsat celkově, že je to, tady máme plus 4a na druhou q na druhou psi 0 q dosazením. Tak, teď se stačí vrátit do té rovnice, kterou tady řešíme. Takže vidíme, že tady máme minus to, co nám vyšlo tady. Takže minus 2a psi 0 q plus 4a na druhou q na druhou psi 0 q plus q na druhou psi 0 q a minus psi 0 q, to je to tady jedenkrát, a tohle to se má rovnat nule. Když tady srovnáme koeficienty u stejných mocnin q, tak vidíme, že dostáváme za prvé, že 2a se má rovnat 1, a tady z téhle druhé dostaneme, že 4a na druhou se rovná 1, a to samozřejmě je ta samá rovnice, ze které vychází, že a je 1 polovina. A ten náš základní stav tedy vypadá, psi 0 q je a krát e na minus q na druhou půl. A teďka chceme určit normu. Tu určíme tím, že zintegrujeme tu funkci psi 0 q v absolutní hodnotě kvadrátu od minus nekonečna do nekonečna. Stejně tak jako všechno ostatní v té hračkové kvantové mechanice jsme i zdůvodnili, proč je tam, nebo tam jsme zavedli skalární součin. Ukázali jsme, že tím skalárním součinem pro ty naše funkce, jejichž limitou jsou ty delta funkce, ve kterých teď reprezentujeme psi, že tím skalárním součinem je integrál od minus nekonečna do nekonečna přes součin funkcí. Takže co teďka dostáváme? Tady dostáváme a na druhou a dostáváme gaussovský integrál od minus nekonečna do nekonečna dq e na minus q na druhou, a to dává tedy od mocninus pi a na druhou, a to se má rovnat 1. Takže nám vychází norma, že je to pi na minus 1/4. Tak. Takže můžeme zapsat konečný výsledek, ta stavová nebo vlnová funkce základního stavu je 1/π/1/4 e na minus q na druhou půl. Tak. Protože tohle se dá už zapsat samozřejmě jako, že my můžeme se vrátit do těch veličin, které mají rozměr a tak dále. Prostě tady už můžeme něco měřit. Například z toho můžeme spočítat rozdělení pravděpodobnosti nalezení harmonického oscilátoru na souřadnici q, a to bychom měli dostat tedy z kvadrátu tady téhle té funkce. Takže je to 1/odmocnina z pi
e na minus q na druhou a už můžeme spekulovat nad různými věcmi. Například si můžeme nakreslit ten potenciál, říct si teda, jak vypadá a jak vypadá v něm ten, ta vlnová funkce základního stavu a jakou má šířku, ta pravděpodobnost a podobně. Nejenom, že jsme zjistili, že máme nulové kmity, což dává smysl, teda a k tomu samozřejmě dává smysl, že ta vlnová funkce nebo pravděpodobnost nalezení té částice se nebude koncentrovat jenom do té nuly, ale že nalezneme ten oscilátor samozřejmě s nějakými nenulovými koordinátami. Tak, odvození všech ostatních funkcí necháme do příštího videa.